Informovat obyvatele o významu technologií vodního hospodářství, to bude mít za cíl osvětové centrum Hydropolis, které Praha spolu s Pražskou vodohospodářskou společností plánují vytvořit v budově bývalé vodárny na Vinohradech. Jedná se vlastně o budovu bývalé vinohradské vodárny, která pochází někdy z roku 1880. Součástí toho projektu je rekonstrukce jednoho ze dvou pozemních vodovodů pro účely expoziční části centra a druhý bude znovu zapojen do pražského systému zásobování pitnou vodou. Po rekonstrukci historického areálu a dokončení projektu se pak návštěvníci mohou těšit na moderní vzdělávací a kulturní zážitek. Součástí expozice bude totiž i virtuální realita. Přístup pak lidé budou mít i na střechu s jedinečným výhledem na Prahu. Dále je v plánu vytvořit konferenční sál s kapacitou asi 150 míst pro pořádání seminářů a setkávání na téma v oblasti životního prostředí, udržitelnosti a dalších kulturně společenských příležitostí. Součástí celého projektu je rekonstrukce jednoho ze dvou podzemních vodojemů, a to pro účely expoziční části centra, přičemž druhý bude znovu zapojen do pražského systému zásobování pitnou vodou. Náklady bude hradit PVSK, čili Pražská vodohospodářská společnost, přispěje k tomu Veolie, protože to je společný projekt Pražské vodohospodářské společnosti PVK a Veolie. Veolie k tomu přispěje přes 100 milionů. Celkové investiční náklady jsou odhadovány na 450 milionů korun bez DPH. Finance včetně přispění Veolie, PVK a vodohospodářské společnosti přitom mají pokrýt návrh projektu, vývoj i samotnou realizaci expoziční části. Kristýna Svobodová, Televize Praha.